Aha, ono mi to přepne do postavy, okej. Pa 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 pa, nebude to bolet. Teďka žádný další zuby nemám. Jo, stihl jsem to sebrat. A teď zahoď to vajíčko. Vole, zahoď to vajíčko! Nebo sněz, já nic nevidím. Fuck! Build a campfire, ať se to zobrazí zeleně. Jestli na tohle umřu! Okej. Okay. Panika. To bylo něco jiného. Mám pocit, že tam byl klíč, bomba, červený srdce. Možná baterka. Já tady nechci dostat žádný damage, ale tady je tolik věcí, které se hejbou a já nevím, kam můžu ohejbat a kam nemůžu ohejbat a už teď se divím. Oh my fuck, what the fuck! Odpusti mi, paní, ale nepamatuji si tvé jméno. Protože ho neznáš, ale já znám tebe. Z vyprávění. Předem tě upozorňuji, paní, že Marigoldovy balady jsou hodně volná interpretace událostí. Tedy přesněji řečeno, jsou to naprosté keci. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you.